zvídavá doktorka. Co? Bolí? Se připlete k vyšetřování zločinu. Paní doktorko, stalo se něco strašného. Je mrtvej. A pak se rozhodne vyřešit. Než jsem stačil rozsvítit, dostal jsem ránu. Přikryla musel praštit někdo z našeho vagonu, kdo v tu dobu nebyl jídelně muset. I další kriminální případy. Já jsem tam nebyla, nebyl. Seberte se, prosím vás, jděte pryč, dejte mi pokoj. Aféry mé ženy. V neděli ve 14.50 na Joy Family.